Už více než týden putuju v Bulharsku po hřebeni pohoří Stará planina. Cestu jsem začal na vrchu Kom a mým cílem je dojít do sedla Šipka. Aktuálně jsem na chatě Kozja Stěna a do cíle mé cesty zbývá ještě asi 100 kilometrů. Vstávám za svítání a z pokoje se přesunuju dolů do jídelny, kde si dám rychlou snídani. Přicházím do sedla ve Klemeto. Vévodí mu 35 metrů vysoký oblouk svobody, který vzdává hold ruským osvoboditelům. Sedlem vedla i stará římská silnice a měly by tu snad být i zbytky opevnění z té doby. Informace o nich byste ale tady na místě hledali marně. Škoda. Následuje několik nezáživných kilometrů většinou po prašné cestě. Charakter terénu se opět začne měnit u chaty Dermenka. A tady stačila chvilka nepozornosti, abych začal celkem solidně bloudit. Já jsem šel úplně na druhou stranu. Chvála bohu za GPS. A jsem u chaty Dobrila. Na celé chatě jsem opět sám. Chata je rekonstruovaná a taky tu dobře vaří. A taky tu naštěstí berou karty. Objem mé hotovosti se totiž dost snížil. Tak dobrou noc. Koukám na předpověď počasí. Vypadá to, že odpoledne začne pršet a zítra bude lejt celý den. To není úplně dobrá zpráva, protože dnes i zítra se budu pohybovat v nejvyšší části pohoří Stará planina ve výškách přes 2000 metrů. Hned na začátku mě prověří stoupáček na 2100 metrů vysoký vrch Ambarica. Dnes mám v plánu dojít až za Botev a při pohledu na terén přede mnou konstatuju, že to bude nemalou výzvou. Takže ještě omrknu místní nouzový bivák a pokračuju dál.
No a teď to začne být zajímavý. Budu muset přejít vrch Kupena. Vrcholový úsek je hezky exponovaný a zajištěný ocelovým lanem. Hůlky musí do báglu. Nahoře dost fouká, takže hned pokračuju dolů. No a dál už to bude sranda, že jo? No, ne tak úplně. Postupně procházím různě obtížné úseky a začíná mě trochu znepokojovat narůstající oblačnost. Navíc mi připadá, že jsem nejspíš blbě odbočil na nějakou zarostlou a neprošlapanou kozí stezku, která vede pod hřebenem. Ty vole, kam to vede? No, tak jsem zas zpátky na hřebenu. A je to tady, začíná pršet. Jsem úplně blbě. Já jsem zpátky. Útulna pod Botevem je naštěstí otevřená. Navíc tu vaří, takže za nastalé situace přehodnocuju plán a rozhodnu se tu zůstat na noc. Na rozdíl od minulých chat je tu taky příležitost popovídat s anglicky mluvícími Bulhary, čehož rád využívám. Vstávám brzy a než chyžár připraví snídani, čeknu počasí. Dnes má celý den pršet, ale teď ráno snad trochu míň. V zaslonu Botev jsou záchody umístěné asi 50 metrů od hlavní budovy a jsou extrémně spartánské. Mířím na Botev, nejvyšší bod celé mé cesty. Nahoře se moc nezdržuju, začíná se do mě rychle dávat zima. Jsou ovce, ty vole. Setkání se stádem ovcí je to poslední, co teď potřebuju. Pochybuju, že tu v tomhle počasí bude nějaký bača a hlídací psy by mi mohli dát co proto. Stádo je v pohybu, takže čekám ve větru nekonečné minuty, než přejde cestu a já můžu pokračovat. Z mlhy se vynořuje útulná Marinka, kam jsem měl včera podle původního plánu dojít. Myslím, že je čas znovu přehodnotit plán. Těch 24 kilometrů na chatu Mazalat dneska nedám. Dojdu jen na chatu Taža. Právě pro tyhle případy jsem si předvídavě do svého harmonogramu naplánoval jeden rezervní den. Teď se bude hodit.
chatě Taža musím sestoupit z hřebenu hluboko do údolí. Dole v údolí mlha houstne a mizí tyčové značení. Nebýt navigace, tak na tu chatu nikdy netrefím. Jsem tu relativně brzo, takže zbytek odpoledne využiju k sušení a opravě výstroje. Jo, a taky se 2 chyžárama shlédnu několik dílů seriálu Komisař Rex. Samozřejmě v bulharštině. Venku leje jak z konve. Na chatě jsem opět jediným hostem. Dám si brzkou večeři a jdu spát. Mraky jsou pryč a máme tu opět krásný den. Pokračuju dál údolím meandrující říčky. Po rovině ale dlouho nepůjdu. Na zaslonu Botev jsem si od mladých Bulharů vyslechl pár historek o medvědech, kteří se prý v těchto místech pohybují. A v tomhle neúplně přehledném terénu by mě to ani nepřekvapilo. Jo, někde tu bude média. Ale žere asi spíš krávy než lidi. Nenápadný vrchol Rusovatec je nejvyšším místem dnešního dne. Vidím odtud celý zbytek dnešní trasy. Tady vzadu u horské louky Uzaná bych měl dnes spát a sedlo Šipka je už za tímhle hřebenem. Skalisko přede mnou se jmenuje Zpívající skály. Zdejší skalní útvary prý při větru vydávají zajímavý zvuk. Tohle asi nebude ten zpěv. No a tohle nejspíš taky ne. Chata Mazalat byla jednou z variant pro přespání, ale dnes se tu ani nezastavím. Cesta pomalu ale jistě míří dolů k hranici bukového lesa. Na samém kraji lesa procházím kolem neuvěřitelného množství mravenišť. Musí jich tu být vedle sebe snad stovky.
Od pramene koryta cesta pokračuje po vymleté lesní cestě. Nejde se mi po ní moc dobře. Od chaty Partizánská Peseň je to kus po asfaltu, pak lesní cestou rozrytou od dřevorubců a nakonec zase po asfaltu. Tahle louka vlevo se jmenuje Uzána. Je to oblíbené rekreační centrum a mimo jiné je na ní taky geografický střed Bulharska. Dnes plánuju přespat na chatě Uzána. Jsem tu opět jediným hostem. Nejdřív risknu koupel v téhle podzemní mučírně a chyžár mi potom připraví extra večeři. Takže pro dnešek vše OK. Začíná můj poslední den na treku. Slunce slibující pěkný den rychle mizí v nízké oblačnosti. Postupně se dostávám do majestátního bukového lesa. Myslel jsem si, že to je medvěd. A byl to velký černý pes. A nevím, co je lepší teda. Ale kámo, leď si svýho. Já se budu taky hodit. Kámo. Nelíbí se mi, jsi za mnou. Pes kolem mě krouží a pořád se přibližuje. Vedeš mě dobře, ne? Já zatím jo. Teda vlastně těžko říct, kdo koho vede. Vypadá spíš jako mýtický dohlížitel, který byl vyslán, aby zajistil můj průchod posledním úsekem Staré planiny. A jako správný přízrak se rozplyne v cárech mlhy před příchodem do sedla Šipka. Šipka je pro Bulhary památným místem a symbolem bojů za nezávislost druhé poloviny 19. století. Pro mě osobně ale toto místo zůstane navždy spojené s koncem překrásného balkánského treku. Tak zas někdy příště.